Pomalu. Níž, trochu níž. Asi malu tam. Pomalu níž. Dobrý, pojď. No to zatočím. Vytočím. Musíš se vytočit. Ještě to zašikuj. Dobrý. Můžeš. Hlavu v okru. Hlava je tady, no. Hlava na prostoru. Pojď s ní a vytoč to. Vytoč pozor. A noha má dopředu. Pohřební bratrstvo. Práce. Někdo se to jenom dá tam za